Zdravičko a vítám vás u nového videa. Docela dlouho už jsem tady nic nehrál, takže jsem si řekl, že dneska si zapařím něco pořádného. A to novýho Dooma. Vyšlo to někdy v létě, snad srpen plus minus, možná červenec. Je to možný. Každopádně slyšel jsem o tom jenom samý dobrý věci. Sám si pamatuju, jak jsem kdysi dávno pařil Dooma. Toho prvního, pak i dvojku a tak dále. Dooma 3 jsem taky myslím, že hrál nějak s kámošem, ale to vím, že bylo takový ne zas tak dobrý. Ale tohle to je prej super návrat ke kořenům, to je brutální hřežba. Zároveň teda bych k tomu i dodal, že každý rok jsou Game Awards a Doom byl nominovaný v několika kategoriích. Takže i to je docela dobrý důvod, proč se na to mrknout. A tak si myslím, že můžeme na tom. Já tady jsem jenom zkoušel, jestli grafika funguje v pohodě. Nevím, jestli když dám continue game, tak mi to hodí tu úvodní animačku. Doufám, že jo. Řekl bych, že jo, protože jenom jsem to pustil, zjistil, jestli mám v pohodě ovládání a tak. A pak jsem to zase vypnul. Takže doufám, že to půjde. If enemy has a head, it's a weak spot. Pokud nepřítel má hlavu, tak je to... Aha, dobře, takže jsou nepřátelé i bez hlav, super. Zbraně mají dva mody. Musím najít nějaký drony, abych odemknul nový mody, dobře. Fajn, takže space to continue. Jo, dobře, tak úvodní animačka nebyla nic kromě toho, že jsem se probudil tady na tomhle tom. A... Ah, shit. Já jsem se probudil tady na tomhle tom stole a běžel na mě potvorák. Běžel na mě ten potvorák, tak jsem ho chytnul za hlavu. Bum, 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 roztřískal jsem mu jí. Myslím, že tady leží ještě furt. Ne, dobrý, asi zmizel. A pak jsem se urval tady ze řetězu, chytnul jsem tady tu bouchačku a všechny jsem je tady teďka rozrasil. Můžu udělat reload? Očividně ne. Dobrý, takže co tu máme? Asi nic moc, typuju, že asi musíme tudy, co? Jaký hologram. Jo, to je očividně něco, co se stalo, tady stalo dřív. Uctívali. Slova. Jo, a já jsem očividně byl tam vevnitř teda. A oni mě nějak uctívali a otevřeli a... Nevím co. Dobře, OK, OK. Aha. No jasně. Demonic invasion in progress. Můžu na to nějak kliknout nebo tak? Nemůžu, dobře. Ale můžu si dát prostě klasický brnění. OK. Dobrý, tak zatím nevím moc jako co se děje, ale to možná začne dávat smysl časem. Vidíme. Super. Ráda. Jo, tak teď se tady podíváme na to, co tam. Tak status, schválně. Report error. Super. Satelit. Jo, takže satelity jsou offline. Tak očividně budu muset jít spravit, nebo tak něco, ne? Cannot determine the cause of the demonic invasion until the Resop satellite is brought back online. Dobře. Jo, je špatně namířený ten satelit. Welcome. Okay. I'm Dr. Samuel Hayden. I'm the head of this facility. I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both. Nasrat na něj. Okay. A? Asi to jsem tam viděl někoho, nebo to byla jen ta lebka. Se mi zdálo, že jsem tam viděl někoho, jak datluje do klávesnice. Jsem asi jenom fakt zdál. To je něco, co můžu sebrat, nebo tak? Ne, není, dobře. Shit. OK. Nějakou baterku nebo něco? A dobrý, to je melee, fajn. Co to je? Je mi jedno, co to je, ale zabiju. Monstrous glory kills. Dealing damage to him, cause them to stagger, which is indicated by blue highlight. Aha, jsem ho měl zabít.
OK, tak nic. Headshot. To se mi asi jen tak neomrzí. Jo, a mám z toho to healy. OK. Zbraně očividně mám jenom tu bouchačku zatím, což dává smysl, že jsem zatím nic ní nebral. Můžu... Jo, hele, nějaký charge shot. Pup. OK, dobře. Jo, a do téhle z té bouchačky mám neomezeně ammo. Co je, kam? A nová zbraň, paráda. Jste nějaká brokovnice, nebo? Jo. Combat shotgun. OK. Otevřeme dveře. Trošku nestandardním způsobem sice, ale tak to nevadí. OK. Tady něco nebylo? Nebylo. OK. Imp, jo. Ty po mně střílej, super. Můžu tady měnit, jo. Fajn. Destroy Gore Nest, to je tohleto? Asi jo, co? Už mám takový pocit, že jsem měl spíš střelit do tohletoho barelu. Tak počkej, počkáme, až sem přijde. No, to jsem chtěl. Parádní, tyjo. Krvárna jak svině. Oh shit, impové. OK. Ho, oh, máš. Pojď si. Krš. Dobře, když jsou tam. Když jsou takhle daleko, tak je lepší asi tahle bouchačka, ale tady bude asi lepší ta brokovnice. Jop. To jsem si přesně myslel. To jsou náboje, super. Ah, shit, headshot, no tak. Sakra, ty mám málo životů. Tak, to by měl trošku vyhýlovat, super. Kde máme nějaký další? Pojďte si, svině. Okay. Ho, ty máš. Tak co, kde je další? Tamhle dole. Oh shit! Se spawnují další svině. Pojď si. Dobře. To brokovnice to z půl metru a nezabilo ho to, jo. OK, kde je ten druhý? Tady. Oh shit. A pojď. Přijdeš, je skoro lepší, je to mlátit tím melejčkem, než to. Než je střílet. Ano, tak. Co? Tak, ať se trošku vyhýlujeme. Nějaký další někde tamhle. Parchan. Ho, oh, ty máš, ale tady jsou nějaký... Úspe. Co tohle náboje? Jo, do shotgunky, OK. Dobrý, takže jo, všechny jsem je postřílel a teďka teda už to... se můžu asi odsaď dostat někam pryč. Tady jsem nebyl, jo, tady je jenom spousta nábojů. Jo, další armor, paráda. A asi typu, že musím tam, co? Yep. To je ha, další hologram. Já mám pocit, že mluví o mně. Protože to je ta sama, jak mluvila u toho toho, že jo? Toho mýho sarkofágu, nebo co to bylo. I'm willing to take full responsibility for the horrible events of the last 24 hours, but you must understand. Our interest in their world was purely for the betterment of mankind. Everything has clearly
A to tam začala hrát ta. Ne, a pořád hraje to. Prostě snílka z důmu, to. A to je docela nostalgický, jo. A to je docela povedený remixík, jo. View objectives left out. Case miss. Jo, v tomhle ukáže tohle sto, tabe můžeme tady, mission, automap. OK. Dobrý, co máme tady? Weapon upgrade points. Zatím, ale tady mám charge efficiency. Quick recovery. Jo, dobře. Co máme tady? Predator's token. Jo, tady si můžu očividně nějak upgradeovat to a tady je prostě databáze nějakých věcí. OK. Tak fajn, takže jsme na Marsu. Jsme na Marsu. Teďka nedávno jsem četl Marťana. Takže to je docela zábavný. Můžu tam skočit dolů, nebo mě to zabije? Jsem úplně jistý. Páně, musím tam, že jo. Ale jestli skočit dolů mě zabije, nebo ne, tak zkusíme tady. Zkusíme to sem. Impact compensation, dobrý, takže fall damage mě očividně netrápí. To je dobře. Máme tady nic, a další armor. No, teď jsem se trochu sám dezorientoval. Chtěl dělat 360 no scope, ale asi mi to pamatuje. Hele, co je tohle? Jo, nějaký prostě další nějaká informace k tomu, k mému okolí. Aha, tady či něco trošku bouchlo, pustí to tam nahoru, asi něco. OK. Prostě jenom tudy půjdeme dál. To líbí se mi, že to jako fakt běží docela rychle, to. Že konstantně sprintuje, že nemusím to furt mačkat shift nebo nějakou takovou kravinu dělat. A hele, tak ještě já spáním. A se mi povedlo, OK. Bombác. Oh shit. OK, tak tenhle ten asi se zaslouží trošku. OK, to by trvalo trošku díl, než asi mělo. Oh shit. Headshot, do toho headshot byl. Vypadá. Ah shit, to je ten velikán. OK, ale nějaký náboje, paráda. Fuuu. 360! Kombo! Oh shit. Tyhle, tref se ale už. Ty vole, to fakt nějak nejde moc. OK. Tady vezmeme ty healy. Oh shit. Ah, OK. To mě povedlo. Oh shit, on mě někdo střílí. Ne, to jo. Máš svině. OK. Ty jete... OK. Tam jsou další. Fajn. Já jako to úplně to jako přestávám jako mluvit, protože prostě se soustředím. Jsou healy, to není armor. OK. Tu máš. Ještě někde někdo? Checkpoint reached, OK, takže to asi byl konec, nebo? Ne, ještě slyším něco.
Kde je? Kde je svině? Kde je? Tady slyším někoho ještě, to se chce lůhat. To tady je! No, a je to. OK, tak, konečně ticho. Vylez tam, hop, nahoru. Kam teď? Mám jít tam, tím směrem, OK. Tak se to ještě porozlídeme, jestli tady nebude něco zajímavého. Řekl bych, že asi spíš mocný. Taký armorky, mám plno, fajn. Okay, tam se svrkovnici. Fine blue access key. OK. Co je tam to nahoře? Nic. Co je tohle to? No, nějaký týpek. Řekl bych, že ten možná bude mít tu kartu, co? U sebe. Myslíte si, že to je možný? Takže docela i on. Jop. A tam nahoře jsem něco viděl, takže já tam zkusím si nějak doskákat. Hop. Haha, paráda, co to je? Secret found. Figurčička. Combat shotgun model blue guy. Ok, co to je? Marines in every map, trying to find unlock a model that can be in the collectibles menu. Okay. Jo. Takže to není jako, že by mi to nějak na to dalo nějaký skin nebo něco takového, asi. Očividně ne. OK. Fajn, můžeme pokračovat. Máme keycard. Jdem, access granted. Paráda. Otevři se, jdem. To? Frag grenade, OK. Čím to hážu? Middle clickem, jo, OK. Jo, můžu tady vybírat, značku F1 nebo F2, co to říkal. Takhle můžu měnit pistoli a shotgun a tady asi možná granáty, ale vzhledem k tomu, že mám jenom jeden, tak mi to nenechá nic. Ale tak schválně teďka. 360, no scope. Dobře, jak ne, no. Tu máš. Hoho. No a tyhle ty malý bych možná neměl plejtvat, tak to já bude do brokovnice, takže dáme se tím pistolku. Už tepá, že tady už asi nikdo další není. A to, že není. Někde něco. To, třeba nic tady. Ne. OK. A tady jsou až ty pidi hajzlové. No, já neříkám pidi hajzlové, ale oni nejsou malí. Můžu jim ustřelovat ruce? Já jim můžu ustřelovat končetiny, to mě baví. Noha. Ne? To tak jsem se spletl, možná ukáž nohu. Šup. Nebo prostě nějaký nemají ruce, nějaký nemají nohy, nebo něco takového. Nevím. No. A něma mít tam. Což by znamenalo, že asi to chce, abych šel tuhle jeskyní, co? Ale já nevím, jestli chci jít, já jsem možná šel podívat tam. No, dobře, podíváme se tady do té jeskyně. Tady je to blíz. Close quarters, jak se tak říká. Že si vytáhnu brokovnici. Tak schválně zkusíme, co udělá tohle z toho. Headshot, ne, dobře, headshot, říkám, kuš ty, to máš za to, mě trefil Merchant. Tady se houpe krabice, tady máme nějaký konzoli s ničím, co je tohle z toho chci sebrat, jo, to jsou granáty, jo, očividně mám plno granátů. Jo, vidíš, jsem mohl hodit granát sem na ně. OK. Co dělá tohle? Download mapa. Predator suit upgrades. Area scanning technology. Takže tady teďka můžu tady dát tenhle stone. Jo, a tady pak, jasně, až tady dostanu tady ty bodíky nějaký, tak můžu
si nějak vylepšit navigační systém. OK. OK. Cajk. Tu hledáme různý secrety a tak podobně. Ale to je nějaký týpek. Co s ním? Šipešek. Výborně. Jo, takže... Resistance environment explosive damage, navigation systems. Asi tohle to chci. Teďka jsem to jako si odemknul a dostal jsem rovnou i čipešek na to, tak asi typuju, že to. Exploration items in a wider radius, OK. OK. Tak jo. No, close, jo. No, escape. Mačkám, ty jo. Tak. Dobře. To nikde nevidím tu jako mapu, takže prostě jako ta mapa je teda jenom tady, jo. Co je tohle? Elite Guards. Co je tohle? Konzole. Jo, to prostě mi tady bude ukazovat ta mapa nějaký tady ty srandy, jo. Ach, to nevím, jestli ten upgrade za to stál, ale OK. Parchanti! Je to bouchací? Není. Oh shit, OK. Dej tam mě docela dost teďka, ale to nevadí, protože... Noob. Oh shit, impact. Máš za to, hajzle. To by dáme taky, co pro to. Pojď sem. Jo, se může trefit vůbec. No, konečně to. Že to trvalo, ale. Jo, takže tudy bych se dostal, kdybych šel normálně jenom tudy. A není tady nikde žádný secret nebo něco takového, ne? Tady se nikam nedostanu, ne? OK. Paráda, co máme tady? Nic moc. Nějaký shieldy. Armory nebo... Já už ani nevím, jak tím věcem budu říkat. Tě. Ale... Vždycky se tomu říkalo armor nebo brnění nebo tak, takže... Tak tomu budu asi říkat i nadále. Co to? Nějaký divný lag. OK. Přeskočím tohle z toho. Bych řekl, že možná i jo, co? Op! Jasně. Paráda. Kam mám jít? Já mám jít tam. Mám to vzít. To tady dole jsou nějaký věci, tak já si je vezmu. A je chci. Co je tady? Nic. Já si v rokovnici, máme do ní to hodně nábojů. Shit. Pojď sem. OK. Další. Pojď sem. Kde byl? Kde byl? Já jsem tě viděl. Já jsem tě viděl, kámo. Kde jsi? Ou, tu ze zádu na mě, jo. Parchant. Si nějak dovolujou. Si nějak dovolujou, to. OK, najdeme něco hezky tady. Už je, nechtěl bych úplně spadnout. Secret nebo něco, ne? Očividně ne. OK. Hold on, tudym. Co? Něco tady. Co nějaký mrtvolce, ne? Čividně ne. A jo, jsem bych doskočil tudy, takže... Jak jsem ten vzal takovou malou oklikou, co to je? Lítá ve vzduchu. Combat support drone. Weapon modifications. User loadout scan displaying available modifications. Aha, OK. Well, weapon mods. Field drones display with weapon mods. It can be activated by using weapon mods. OK. Takže co to je? Už máš 3. Explosive shot. To tak co chci na tu brokovnici? Tohle z toho, jo. Možná tohle. OK.
Proč jsem sakra dal pěstí tomu robotovi? OK. Slyším potvoráky? Nikde? Co? Jo. F-kem. OK, tak se nejdřív zvaním tě, nejsem hra, tak s vámi vyzkoušíme tohle z toho. OK, tak to funguje hezky. Paráda. Pojď sem. Máš. OK. Ha. Super, to už. Už mi to možná začíná jít trošku víc. Zase. Už si začínám nějak trošku zvykat na to. Vidím tam dalšího velikána. Ten se pěkně rozprsknul, jo. OK, super, tak si vidíme tohle tady, nějaký další náboje, armor. Super, to jsou všechny věci, co se mi hodí. Fajn, co máme tady? Secret? Secret? Prej ne. No, že co to je? Je to nějaký mega health. Nějaký větší health. Kudy chci jít? Jo. Možná zkusím tudy. Aha. Aha. OK, tak to asi neskusím tudy. Nebo zkusím? Už tam? Můžu. Paráda. Kudy vede tohle? Spíš kam to vede. Než kudy. No jo, takže jenom jsem se dostal sem. To snažím to prolízat, abych to našel nějaký secrety a nějaký to upgrade a tak, ale určitě mi to zase tak moc nepomáhá v tomhle tom. To málo využívám ty barely. Přitom jsou, jako, jsou docela dost všude, takže bych je měl asi využívat víc. Tady máme nějaký parchantičky. Ups. OK, tak pojďte, kucí. Tak chcípnu, chcípnu. Paráda, kde máme další. Oh, shoot. Tchů. Ještě něco? Ještě někdo? Tak co, ještě někdo? Ještě někdo? Ha? Další pán na holení. Ne? Nikdo? Co je tohle? Jo, granáty. To vidíš, já mám vlastně ještě granáty, to tak nějak zapomínám dost. Jo, já chci tam nahoru, tam je brnění. Huhu, 25 armor. Tam jsou další, ale mi se tady líbilo, tadyhle ta jeskýnka kam vede schválně. Další secret, paráda. Weapon upgrade. Jo, a mám jeden ten, jeden bot na weapon upgrade, paráda. Jo, takže... Jo, tady jsem správně, weapon upgrade, takže mám jeden a tady můžu teda... to nějak upgradeovat. Bigger boom, instant load. Takže až tam si můžete upgradeovat jenom ty věci, který už mám, takže tady mám tenhle ten mod, tak můžu upgradeovat tady ten mod, tady můžete upgradeovat. No a tady jenom taky ten charge, ten charge shot můžu upgradeovat, OK, tak jo. Yep, to by šlo. OK, myslím, že brokovnice se mi zatím docela líbí. Každopádně nikudy jsem tu chtěl jít, nikudy tudy, že jo. Tady je další jeskyně. Tady je někam dolů. Tady než půjdu, jo, dobře, to mi vede zase tam s dalšíma potvorákama. Což teda vede i tohle z toho, OK, ale nevadím.
ty kosy, ty. To tak, tref se. A tady další, jo, tady. Oh shit. To máš pár chant jeden. Fuck me. Okay, pěkný, pěkný. Tady někde byly nějaký náboje navíc, ne? Myslím. Se mi to jenom zdálo. Pocit, že jsem se dezorientoval nějak. Nem? Tady byl ten potvorák, že jo? No. Tady granáty, tady byla jedna jeskyně. Jo, jo, ok. Čekaj, tady někde byly náboje, myslím, jo. Super. Tady jsem prošel touhle jeskyní, protože místo toho, abych šel tam tudy, takže to je fuk, jestli půjdu tudy nebo tam tudy. Super. Tak jo. A další náboje. Paráda. Tak ještě. To už koukám, že to hrajeme už skoro půl hoďky. Tak. Jenom už jenom chviličku zkusíme a pak asi skončíme. Mě docela, mě fakt baví tohle to, ty. Sakra, to po mě střílí ten kus, jo. Fuck me. Tu máš. Nevím to, jestli tohle to nějak ubírá nějak víc. Víc munice typu, že asi bude, co? Ho, hezky ze zhora. To mám low health, co? Tam to. Tam hodit granát můžu. Hoho. Co pojedený, ty. Pojď sem ty. Ajzle. Pojď. Čů. Tu máš, ty. Oh shit. To se mě fakt docela baví, ty. Oh shit. Co? Mám ještě někde nějaký další? Nebo už tady končíme? Už máme po srandě. Vypadá to, že už máme po srandě. Paráda, tady jsem nabral si nějaký ammo. Mám plný životy. Mám docela i nějaký brnění. Dokonce 40%. Super, super. Tak šup nahoru. Ještě něco tady někde? Co? Nějaký secretek. Není to nějaký secretek. Další armor. By se ho počítat jako secretek, možná i jo. Co? Tady je. To je škoda, že už mám plno, všechno mám plný. Nevadí. A, tak jo. Tak asi typu, že půjdeme tudy, co? Asi bych řekl, že jo. Nic tady. Ne, máš mi to řekne zase to checkpoint nebo tak něco, tak to, tak už skončím. OK, hologramy. 221 dní bez nehody. Okay. Now you can achieve greatness alongside your coworkers every day.
Let's never stop achieving. OK. Exit facility, první level done. A to bych řekl, že je teda i docela super místo na toto skončit, jak jsem říkal. Je to zase další video trošku přes 30 minut, tak myslím si, že to mohlo být fajn. Tak jo, já doufám, že jste video užili. Jestli chcete vidět víc Dooma, tak rozhodně mi dejte vědět, buď komentářema, nebo palcema, nebo obojím. To mě vždycky potěší. Já asi tohle to budu hrát dál, protože mě to fakt docela baví. A jestli to baví i vás, tak dejte vědět a budu to pro vás i nahrávat. Tak jo, mějte se krásně. Čau.